Tak já vás vítám, přátelé, u natáčení rozhovoru pro naši akci až roku 2024. A vítám vás v rozhovoru s naším ambasadorem, kterým je pro letošní rok Jaroslav Kulhavý. Je to prostě světový biker, mistr Evropy, mistr světa v každé věkové kategorii a hlavně, přátelé, je to olympijský vítěz z Londýna v cross country z roku 2012. Jardo, jsme si řekli, že si můžeme týkat, za což jsem rád. Tak bych tě chtěl poprosit, zda by ses nám sám nějak víc nepředstavil o sobě, o svých začátcích, jak k tomu přišel. Já tě zdravím. Tak s kolem vlastně jsem začal někdy v 11 letech. Předtím jsem jezdil na BMX, jenom takovou srandu okolo baráku po městě a víceméně pak jsem trefil takový ten boom horských kol, kdy to začínalo. Dostal jsem kolo od rodičů a víceméně hnedka jsem začal závodit, že jsem si zkusil první závod, tam mě to chytlo a víceméně už mě to nepustilo a v začátku se mi jí dařilo, takže samozřejmě o to víc mě to bavilo a ten růst tam byl víceméně až do těch juniorských kategorií, kdy jsem vyhrál titul mistra Evropy, mistra světa a potom tam samozřejmě bylo takový složitější období v těch elitních kategoriích, kdy jsem řešil nějaké zdravotní problémy a tak dále, takže tam to bylo takový hluší, ale víceméně potom se mi to podařilo vlastně zúročit v těch elitních kategoriích, přesně ty úspěchy, o kterých jsem mluvil a dostat se do té světové špičky úplně v tom topu, tak za to jsem strašně rád a víceméně celý ten můj život je spojený hlavně s cyklistikou, takže to jsou horský kola, jezdil jsem bicyklokros v těch mládežnických kategoriích, vlastně s Zdenkem Štybarem, s Romanem Kolísíkem jsme se potkávali v reprezentaci. Tam se mě medaile sice vyhnula, i když jsem získal nějaký juniorský titul mistra republiky, tak tam nejlepší 4. místo, tuším z mistrovství světa někde, ale ty horský kola pro mě byly vždycky o té svobodě a bavily mě nejvíc, takže to jsem si užíval, i když samozřejmě doplňkové disciplíny jako silnice, silniční závody a tak dále, tak dělal jsem víceméně všechno, ale ty horské kola byly vždycky pro mě nejdůležitější a víceméně i ten sport celkově se stal takovým mým životním stylem, takže asi víc k tomu moc nic. Výborně, dobře. Každý asi v mládí začíná různými sporty. Ty jsi teď jako nějak se rozhodoval mezi kolem, nebo hrál si něco jiného, nebo třeba fotbal a takové ty banality. Víceméně mě ty kolektivní sporty moc asi nebavily, možná i nešly, takže chvíli jsem hrál basket, vlastně, že táta hrával basket, takže jsem to měl nějakým způsobem blízko, takže jsem chvíli zkoušel basket, chvíli to bylo nějaký karate, ale prostě to kolo přišlo jakoby přirozeně, jo, nic nebylo zásadně na takový úrovni, takže spíš jsem to dělal, asi, že mě to bavilo, když jsem si to zkoušel, ale nic žádným způsobem pak nenadchlo jako to kolo. Takže z toho to prostě vyplynulo, že jakmile jsem zkusil ty první závody, tak říkám, ale mě to baví, navíc mi to jde, takže víceméně už se to nabalovalo s klukama, co taky jezdili, taky závodili, tak už jsem byl v takový té skupině a víceméně fakt takový jako přirozený vývoj, než že bych se jako rozhodoval, ale s tímhle skončím, tohle budu dělat, tak prostě jsem začal a pak už se to nabalovalo. Jo, tak to je super, protože jako když se na tebe dívám a i na ten tvůj vývoj, tak si myslím, že ty se narodil s kolem. Jo, je to tak víceméně z toho čerpám jakoby fakt až do dneška, z takového toho mládí, že to nikde nebylo, že bych přišel do týmu, někdo mě trénoval a tak dále a člověk vlastně, víceméně jsem se to naučil jakoby sám nebo od starších kluků, úplně na té přátelský jakoby úrovni a to si myslím, jako, že je
je dneska k nezaplacení, protože dneska to funguje už všechno tak zprofesionalizovaně, jo. Týmy, trenéři, soustředění, ale my jsme to prostě dělali tak nějak jako pro radost a posouvali jsme se sami mezi sebou, jsme hledali ty limity a to si myslím, že bylo fajn. To je, myslím si, za mě určitě nejlepší cesta, jak se to dostat dál. Ještě chci se zeptat, ty máš bohatou kariéru, na co v ní nejvíc vzpomínáš? Co tě nejvíc jako... Určitě jsou to ty roky, kdy se mi asi dařilo nejvíc. Samozřejmě je to nějaká etapa juniorská, potom vlastně etapa tady v Čechách, kdy jsem jezdil vlastně v českém týmu a tam jsem se jako posouval víceméně za svod nějaký pomyslný nuly v těch elitních kategoriích. Jsem stoupal nahoru a podařilo se nám vlastně s tím českým zázemím, s tím českým týmem se na těch světových pohárech dostat fakt jako na pódium. Byl jsem vlastně druhý na mistrovství světa, potom jsem podepsal vlastně smlouvu do zahraničí, vlastně do továrního týmu Specialized a tam jsem měl, si myslím, že super, víceméně, tak přemýšlím, že jsem byl 7-8 roků, ale ty první roky víceméně znamenaly ty moje největší úspěchy, takže na to strašně rád vzpomínám. Od toho se to samozřejmě odvíjí, ať už to byla olympiáda vlastně v Londýně. Rád vzpomínám vlastně i na Rio, celkově na olympiádě, ta atmosféra tam je neskutečná, takže je toho strašně hodně. Potom samozřejmě Cape Epic, takže i v těch horských kolech to bylo pro mě hodně pestrý, že to byly obrovský rozdíly, jestli člověk jede cross country na olympiádě nebo někde maraton na 130 km, zase s trošku jinýma jakoby lidma, specialistama. Takže víceméně těch zážitků v tom nejvyšším patře cyklistiky mám spoustu, potkal jsem spoustu lidí zajímavých, ať už skrze cyklistiku, nebo to byly mimo ní, ale zase díky těm mým úspěchům a jak se to tak různě propojuje, takže víceméně mě to dalo strašně moc jako celek. Super, no. Já jsem si říkal, že na tu olympiádu se tě musím zeptat na ty pocity, protože já to vidím ještě, jsem se na to díval a jsi tam měl souboj s Nino Schurterem, že se přetahovali a 200 metrů před cílem mu ujel. To bylo fantastické. Jaký je pocit člověka, když vyhraje olympiádu? To musí být něco. Tak samozřejmě ten aktuální pocit je asi jako po každém vyhraném závodě a samozřejmě člověk si to uvědomuje vždycky až po tom závodě, když se mu to tak nějak rozkládá celý ten závod a rozleží se to přesně tak. Já si myslím, že ten závod dopadl fakt jako, nemohl dopadnout líp, samozřejmě v ten moment, kdy já jsem chtěl zaútočit, tak vlastně mě to nevyšlo, nebylo to úplně podle plánu, ale ve finále to dopadlo dobře, víceméně využil jsem poslední možností, kdy vlastně to rozhodnul jeho předjet, věděl jsem, že na tom jsem líp, což se mi potvrdilo. A za mě to bylo riziko, ale na druhou stranu, kdybych mu ujel vokus vlastně dřív, tak zase ten závod by nevyšel jako do paměti fakt tím soubojem až na tu vlastně cílovou čáru, jo. Takže z toho hlediska, jak to bylo prostě divácky, jak to celé vyšlo, tak si myslím, že ten závod dopadl úplně nejlíp i o tu propagaci, to je jeden z nejsledovanějších vlastně i závodů díky tomu a jak to bylo až vlastně napínavý do konce, takže tam si nemůžu stěžovat. Každý by si to asi také přál, než prostě tam odjet jako v půlce závodu, kroužit tam sám, vyhrát, tak jako medaile, taky medaile, ale zase ta zápletka během toho tak je zajímavá pro ty lidi a často mi to připomíná, takže si myslím, že bylo to super že to mělo nějaký punc. Nino musel být ten těžce zklamat. Tak by, ale na druhou stranu zase ho to posunulo v tom, že mu to za to chybělo a vlastně o 4 roky později do toho Ria už přijel vyhrát. Já jsem ještě byl zraněný předtím, takže vlastně jsem se připravoval na poslední chvíli, ale on to měl vyloženě prostě v hlavě, že jede vyhrát a tam se to ukázalo, že on fakt tam se byl druhý, ale víceméně tam se mu nebyl schopný konkurovat jako v tom Londýně a prostě nechci říct, že byl o 3 lepší, ale byla mezi náma minuta, možná víc a těžko říct, jak by to bylo
s tím mým zraněním, kdyby nepřišlo, jestli bych byl připravený o tolik líp a mohl mu konkurovat, takže to už se nedozvím, ale i tak jsem byl obrovsky spokojený a na druhou stranu jsem mu to vlastně i trochu přál, aby se mu to povedlo, protože vlastně to byla asi jeho poslední šance vlastně v Tokiu vlastně bylo třetí nebo čtvrtý dokonce, takže teď už to nevypadá, teď už tam jsou mladší, když on se pořád dokáže připravit, uvidíme. Jo, to je to takový ikona jeho sportu. Jo, tak ještě dodatečně gratuluju k tomu vítězi. Nesmrtelný dědek jsem já. Ať žijou hrdinové naší vsi, hurá! Tak asi je takové blbé se ptát, jako, co ti ten sport dal, to kolo, anebo co ti vzal. Jako je něco vůbec třeba takové? Tak dal mi obrovsky hodně, co mi vzal, tak tam to je spíš jako otázka a já bych nic neměnil, takže samozřejmě to bere člověku obrovské množství času, který by mohl věnovat třeba někde jinde v tom běžném životě, takže to si může říkat, že by bylo třeba trošku někde jinde, ale když ten sport se nedělá jako pro peníze, pro slávu jako primárně, tak si myslím, že když to fakt toho člověka baví, což se dozví většinou, když skončí tu profi kariéru a to furt na tom poli jezdí, když už to je jeho životní styl, tak si myslím, že to je v pořádku. Horší to je prostě, když to člověk začne dělat, že ho to baví, pak už to musí dělat z donucení a pak už tam jsou ty ostatní vlivy, že to je kvůli prostě penězům, jo, a dalším těm věcem, tak to moc nefunguje a těm lidem pak jako fakt ty roky to může vzít, že mohli být úplně někde jinde. Jo. Takže já si myslím, že už jsem se nějak nad tím srovnal a neberu, že by mě to něco vzalo. Vždycky jsem se to někde tak posunul a říkám, ale stejně, no, dobrý. Asi bych se jakoby nerozvedl něco, ale pak říkám, ale stejně, abych nevydržel doma, prostě bych pryč, bych něco, stejně by to bylo tak a tak, že do toho jako člověk nevidí a já jsem si to užíval, neměnil bych to, myslím si, že jsem z toho vyndal, co se dalo, splnil jsem si nějaký ty svý sny, jo. Víceméně ani jsem ji neměl, jak jsem začal, tak jako, kdybych chtěl být kosmonaut, jak jsem nebyl kosmonaut, jezdil jsem na kole, ale žádný jako motor, že bych se rozmýšlel, nějaká životní křižovatka, jestli budu sportovat, a nebudu studovat, nebudu dělat něco jiného, tak k tomu já jsem jako nikdy ani nedošel, vždycky jsem to měl jasný, plus minus, co jsem chtěl, takže v tomhle určitě spokojenost. Tak to je super, jakože já si myslím, že i do budoucna, když se vzpomene tvoje jméno, tak všichni budou vědět, o koho jde. Snad jo. No. Ty jsi stal naším ambasádorem, my jsme za to rádi, že takový sportovec nám podal ruku a jde s náma do toho. A chci se zeptat, že v dnešní době sport a nějaká charita nebo podpora něčeho, prostě to jde tak ruku k ruce. Jak ty se na to díváš tady, na to spojení toho sportu a třeba pomoci druhému? Já si myslím, že to je jako úplně v pořádku a každý ten sportovec, když může přispět jenom tím, že nějakou akci podpoří, zvedne tomu nějakou mediální pozornost, přitáhne sponzory, něco, tak si myslím, že z pozice toho sportovce víceméně to stojí jenom čas, což samozřejmě i já jako občas s tím mám problém, takže říkám, ale jestli chcete poslat podepsaný dres, tak to je pro mě to nejmenší, ale prostě já už nedávám, abych někde jako přijel na den, na dva, protože fakt už jakoby je to strašně náročný, tréninky, závody, akce pro sponzory, vlastně z čeho člověk žije a pak mu nezbývá čas na osobní život a do toho by měl ještě jakoby podporovat něco, takže já to mám tak, že jako podpořím víceméně cokoliv, co mi jakoby dává smysl, ale samozřejmě musím si to tak nějak jako vždycky rozhodit a samozřejmě teďka už
především spíš věci tady v regionu, než někde jinde a samozřejmě pro lidi co znám a tak dále, takže je toho spousta, samozřejmě těch akcí, těch chary, takže jako člověk už se v tom neorientuje, takže si držím nějak tak to svoje, ale myslím si, že je fajn, jako že ti sportovci dělají, máme spoustu úspěšných sportovců, takže je to super zviditelnění a myslím si, že to patří k tomu, aby ty sportovci vraceli víceméně i něco do té společnosti, když samozřejmě za úspěch jim každý zatleská, něco za to dostanou, ale víceméně něco vrátí těm svým fanouškům tu podporu a hlavně těm, co to ještě potřebují. Jo, tak to je super, to jsme rádi, že se k tomu tak stavíš. A teď ještě bych měl takovou otázku, ty jsi rodák z Ústí nad Orlicí, že? Přesně tak. A chci se zeptat, co tě přivedlo tady k nám do Beskyt? Tak víceméně tak nějak jako bývalá manželka, která vlastně pochází z Ostravy, takže my jsme tak nějak jako přejížděli Ústí, Ostrava, Praha ještě, když jsem tam jako víc působil a já jsem vždycky chtěl být jakoby na horách, jo, takže samozřejmě, jakmile to prostě byla Ostrava, tak jsem hnedka zabrousil na Čeladnou, že jsem tam měl nějaký jako kamarády. Víceméně po chvíli jsem si tam koupil apartmán hnedka, jo, takže už jsem jezdil Ostrava, Čeladna, Ústí nad Orlicí a pak jsem to postupně zužoval a víceméně ty Beskydy jako celek mě přirostly jako k srdci. Hlavně co se týče přírody, tréninku, i samozřejmě lidí, kamarádi a všechno, takže zjistil jsem, že tam mám takový ten klid, co jsem na těch ostatních místech neměl a víceméně jsem se tam jako rozhodl usadit natrvalo, takže víceméně teďka operuju tady a naprosto mě to vyhovuje, takový ten kompromis, že velké město za rohem, příroda, klid, jako že to je přesně mezi, tak za mě ideální. A kopce na trénink. Přesně tak, jako. Zase být někde jako na horách, jako Krkonoší, někde na boudě a s tím, že když něco potřebuju, tak prostě musím jet hodinu autem, tak to taky není jako úplně ideální, ale tady vlastně to je tak dobře nastavený, že pro ten můj životní styl je to úplně ideální. Výborně, super, teď. Tak Jardo, to je asi tak všecko, co jsem se chtěl zeptat. Moc ti děkuji za tvůj čas, který jsi nám věnoval. A jsem rád za to. A všem těm, kteří nás sledovali, tak bych chtěl poděkovat a pozvat je na start naší akce 36. na Rožnovské náměstí. Ahoj. Díky za pozvání.